Takže čau, já jsem Kuba Skalka a dneska se vás pokusím naučit frontside flip. Tenhle trik byste měli umět frontside dolly a kickflip. Ale nemyslím si, že je to zase jako tak úplně důležité, prostě všechny triky jsou takové spíš originální sami o sobě a třeba spousta lidí neumí hellflip, ale umí varhel a tak, no, ale jako měli byste to umět. Na frontside flip si postavíte nohy asi takhle, jak kdyby přední na kickflip a zadní trochu tak sem a uděláte vlastně ten kickflip s frontside dolíčkem dohromady. Uděláte vlastně kickflip do frontside o 180 stupňů. To je tak asi všechno, co jsem k tomu řekl. No možná ještě budete to začátku revertovat, protože nebudete umět dotačit nebo něco tak, že prostě uděláte revert pocit nějak. Ale to časem si vychytáte a odjezdí taky. A doufám, že vám s tím nějak, že vám to nějak půjde, líp než mě. A teď frontside. Maska.